dneska si ukážeme téměř dokončenou stavbu. Jedná se o rekonstrukci staré užitkové budovy, nějaké staré stodoly. A tato stavba byla pro nás velkou výzvou, a to z mnoha důvodů. Jednak těmi dispozicemi, jednak tím, že je zasazena v krutkém svahu na skále, a vlastně tím půdorysem, který je úzký, a tady vepředu ta stavba je vysoká, a vzadu, právě v tom svahu, už ta střecha skončí skoro ve svahu. A takže tady v tomhletom půdoryse a s těma dispozicema to bylo hodně náročné vůbec nějak vymyslet. Teď si ukážeme, jak se to podařilo vyřešit. Je tady nějaká vstupní místnost, nějaké zádveří, kde potom ještě tu druhou částí ještě další místnostka, kde bude ještě pračka, jsou tu nějaké úložené prostory. A tady vlastně bude v nějakém tom přízemí, v úrovni s venkovní cestou. A tady těmito schody už se dostáváme do takového druhého patra, nebo mezi patra, kde tady vzadu, a to už ten terén vlastně tady z boku je nějak v této výšce, tak se tady dostáváme k záchodu. A ke koupelně. Kde je určitě veliký podíl dřeva a nějaké atypické prvky, jako třeba tady to zrcadlo s oblínou, nebo dole tady v tom koutě ty dřevěné uložené prostory. Tu máme, v této stavě vidíme, možná je to patrné z těch záběrů, že ta šířka té stavby je opravdu malá, tady vím, tady jsou zhruba 3 metry. Takže tady tím dalším schodištěm se dostáváme do dalšího patra, kde už je jeden pokoj. Celá ta stavba je dělána v takovém rustikálnějším stylu. A to bychom těch některých materiálů, které se nabízí východoucí dny, tak jsme zvolili nějaké povrchové úpravy, třeba tady u té bokové podlahy opalováním, anebo třeba tady ten strop je z desek z oblínou a není nějak úplně detailně vybroušen, takže aby to ladilo s těma omítkama, které jsou taky v rustikálním stylu, nebo tak, jak vypadaly ty omítky kdysi, že nejsou úplně rovné, a tyhle aspekty už jsme měli na jiném videu, tak jako i další věci, a tohle vlastně spíš ukázka, jak vypadá ta stavba těsně před dokončením. Tady potom je výstup ven, kde vlastně v téhle úrovni je zase už venkovní terén. A dalším schodištěm se dostáváme, ještě za zmínku možná stojí kolem toho schodiště právě, aby se ten prostor co nejlépe využil, tak jsou tu různé uložené prostory, taky trošku atypické, třeba tady je takto vyřešen nějaký prostor, který by byl asi jinak nevyužitý. A tady tím schodištěm se dostáváme do čtvrtého patra, nebo zase je to nějaké mezipatro. A tady už se dostáváme do otevřené kuchyně s malou galerií, která je celodřevěná, a to kuchyň se podíváme asi zvlášť. A vlastně proto, aby ten prostor v tak malé stavbě byl vzdušný, tak jsme vlastně zvolili to otevření až dohřebené. A tady tím posledním schodištěm se v podstatě dostáváme do dalšího patra. A tady je určitě pěkná podlaha, která je udělána ze starých parket. Není to teda renovace, ale ty parkety jsou z jiné stavby a jsou tady znovu namontované. Takže to recyklace několika typů rozměrově i materiálově starých parket. No a tady vlastně ještě poslední pokoj, kde tady už jsme na cestou docela hodně vysoko, a když se podíváme na druhou stranu a na té délce stavby, která taky není nějak úplně hodně dlouhá, tak už vidíme vlastně ven, kde je ten prudký svah. Takže někde nás čekají takovéhle výzvy, a
člověk na začátku si nedokáže představit, co by s tím, co všechno jde s takovou stavbou udělat.